Benetton. To jsme se neviděli. Ona se teda s Zoem až nějakými muklami však. Neboj se. A chceš, nemusím tě ulít. Stačí jim poslouchat. A dajte se ku. Pan Derek. Víš dobře, že se k tebe nikdy nepripojím. Ako vidím, tvoja duša prekvitá zlom. Ó, prepáč, jak som povedal duša. Chcel som ťa ušetriť. Naša cesta končí, starý priateľ. Baderik, stoj! Na teraz stačilo. Rozdáme si to neskôr.